Když námořníci z Dei Grazia vstoupili na palubu, zjistili něco znepokojivého. Loď byla úplně prázdná. Nebyly zde žádné známky boje, žádná krev, žádné stopy násilí. V kajutách zůstaly osobní věci posádky. Oblečení, boty, dokonce i hračky malé Sofie. V kuchyni bylo jídlo připravené k jídlu. Zásoby vody na několik měsíců a v podpalubí sudy s alkoholem. Jediné, co chybělo, byl záchranný člun. Ale proč by celá posádka opustila bezpečnou loď, když se zdála být v pořádku? Vyšetřování ukázalo, že poslední zápis v lodním deníku byl z 25. listopadu, pouhých 10 dní před objevením lodi. Nebyl v něm žádný náznak problému. Co se tedy mohlo stát? Jedna z teorií mluví o výparech z nákladu. Sudy alkoholu mohly začít unikat a výpary mohly způsobit paniku.